a vítejte u nového videa z hry Brawl Stars. Dneska budeme dostávat nového Brawlera, Gray je tady z questu, takže blížíme se k tomu, takže v tomto videu bychom to mohli udělat. Možná toto video bude o něco delší, tak abyste se nedivili, takže pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr a sdílení, protože to mě hodně pomůže v tvorbě a teď už jdeme na video. Takže rozhodně čekejte brzy video, kde odemíkám Chestra. A jup, jdeme teda do Candidates of the Day hodzonky s Griffem a tam bychom mohli dát ten quest, je to teda na damage a zbývá mě tam jenom troška a odemčeme toho novýho Brawlera Graye a můžeme i s ním si zahrát, takže let's go, ne, já jsem si teď ladil zvuk a mě teď zabije ten je to na damage, takže nevadí, kdyby náhodou jsme prohráli, tak vůbec nevadí. OK, já ho zabiju, dobrý, nezabiju. What the hell? OK, skáče. OK. Nice. Nice. Dobrý damage tady dáváme. Možná to nebude tak dlouhý videjko, jak já jsem si myslel. Ale ještě uvidíme. OK. Ne. OK, nice, ty buď tam. Já jdu sem, nice. Dobře, to dáváme. Ne! Sorry. Se možná vám vyrval uši. Nice. Woo! Super. A kde je? Máme tady. Let's freaking go. Nový Brawler Gray! 9. z 9 mytických Brawlerů Gray. Nice. OK, nový Brawler Gray. Wow, a ještě tady máme něco v shopu, nám naskočilo. Nový piny, OK. Tam nemluví, to je prostě dvojče Spike'a. A to si kupovat nebudeme, nový sprint na Graye. Za 19 gemů to si tak, já si nebudu kupovat. OK, a Runaway Gray. OK. Pokud byste chtěli, kde budu kupovat Graye, Runaway Graye, tak rozhodně dejte like, ale teď se zahráme s normálním Grayem. Protože ten normální Gray mě přijde až si trošičku lepší. Kde máme toho Graye? Tady. Woo! Takže 20 plus 20 coinů upgrade. OK, nice. Aspoň na power level 4. OK. Máme tady jeho pin. Ještě si přehodíme spreje. Ty, co jsme dostali. Ještě tady dáme ten dort. A tady si dáme tohle a tohle. Oh, nice, OK, s tím určitě snad pušnu 23 000 pohárků a let's go, Gray je v naší sbírce, takže let's go, brzy dáme i toho Chestra a až vyjde ten Brawl Pass, taky tu Mandy a normálně všechno, takže střela je taková, myslím, takováhle čára, ale mně to prostě přijde takový prostě slabý, nemůžu si prostě pomoct. A ten sound effect. Piu, piu. Ten sound effect je boží. OK. Mně prostě přijde těžký se s tím prostě trefit. S tím Grayem prostě se trefit do někoho. Mně to přijde prostě těžký. A tak to je jako prostě Piperka, jako to se dá. A ultimátku má, že hodí prostě teleport a teleport nese. Wow, nice. OK. OK, takovýhle dort a takovýhle, OK, nice, to je pěkný. OK, nice.
To je zajímavý brawler, hodně zajímavý. A ta jeho ruka, ne? Koukejte na něho. What the hell? To je zajímavý brawler. No nic, já si myslím, že bych tady toto video mohl ukončit, určitě za kamerou budu pušovat toho Greje a já se s vámi loučím a u dalšího videa, čau čau.